Let's go. To je divný. Nebo jo, to jenom. Já se nebojím, je to prostě divný pocit. Jo, tady se máš je ocenem. Včera bylo, ježiš, co bylo včera za den, pátek. Já jsem se vzpomněla na svůj pobyt v New Yorku a docela mě zamrzelo, že se prostě tomu ani moc média nevěnovaly, že prostě teď se asi jeli jenom to jedno téma. A tak jsem nasdílela na sociální sítě včera, nevím, jestli mě sledujete na Instagramu, pokud jo, tak pod zavináč Tereza Šlerová. Tak já do stories vkládám poměrně často a vkládala jsem tam video právě z World Trade Center, kde jste vlastně nějakých 541 metrů nad zemí a máte před sebou celý New York, to byla prostě pecka. A při té představě, co se tam vlastně přihodilo před 19 lety, člověka zamrazí, protože to muselo být prostě něco, hotová apokalypsa. Nedovedu si to představit, co tam muselo najednou vzniknout za situaci, atmosféru, to bylo prostě příšerný. No a včera jsem teda psala, bavíme se pořád o románu Vlčice, nic jiného nepíšu, protože já ani nikam nepřispívám teď do žádných časopisů, všechno je takový prostě zamrzlý, divný. Tak, ale přiznám se, že bych na to asi neměla ani úplně kapacitu teďko, nebo nemám ani náladu vymýšlet nějaký jakoby jiný témata, takže se věnuju tomu svýmu. No a včera jsem psala dobře. Dokončila jsem kapitolu 6, jsem na nějaký 51. stránce. Relativně, já tam totiž mám nějaký poznámky i dole, takže jakoby čistá práce, je to 51 stran. Teď jsem vlastně začala rozepisovat 7. kapitolu. V té se bude vlastně ta hlavní postava hrabat ve vzpomínkách své matky, která již jakoby je po smrti a oni se sestrou prodají její dům a Julie se vlastně rozhodne, že ho vyklidí a začne nacházet nějaké věci. A já jsem si vymyslela teda, že bude nacházet jakoby možná nějaký deníkový zápisky nebo nějaký dopisy jako matky nebo nějaký poznámky její matky a možná, že najde jakoby deník svý babičky, která tam popisuje vlastně období, kdy pracovala v říši, kde tam třeba poznala svého manžela.
který byl v pracovním táboře. Z nějakého důvodu, který teď bylo na dlouho mám vysvětlovat, tam chci vlastně zachytit to, že vlastně babička té hlavní postavy byla totálně nasazená za druhé světové války. A trošku tam chci jakoby rozpracovat takovou pasáž, že tu Julii jakoby zaráží, že po tom všem ta babička se nenaučila jakoby vážit si jakoby věcí víc, vztahů, že možná v té době lidi tenkrát nepřemýšleli, ty ženy v době normalizace prostě byly vnímány jako dělnice, postavili ji nikam a prostě makej, nebo byly zvyklí ty ženský furt makat, takový jako stefordský panička, akorát že bez úsměvu, a že tahle doba vlastně totálně v těch ženách vybyla nějaký sebevědomí a proto se to předávalo na tu další generaci, ale tak asi z toho důvodu tohle přinesla ona na tu jako Julinu matku, která se chovala vlastně podobně, furt jako práce, všechno hlavně uklizení, načančený, úplně šílená. A ta Julie se tam nad tím jako nějak pozastaví, ale teď vlastně nevím, teď sobě řeším, jako jak chci moc dohloubky jít do toho období druhé světové války. Já jsem teda, se přiznám, neleděla včera a našla jsem na internetu něco a stáhla jsem si jednu diplomovou práci, která je právě o těch pracovních táborech v oblasti, o kterou se zajímám. Ale to byl teda šílení, co jsem tam přečetla. Musím říct, že oh my god, to musela být fakt strašně strašná doba. A to vlastně o ženách, které byly v tom pracovním táboře a pracují od rána do večera a ještě nešli do té práce, tak prostě tam třeba 2 hodiny museli stát v pozoru v zimě, než je spočítali, měli strašný hlad. To muselo být, já to si myslím, že tohle si vůbec už nikdo z nás nemůžeme představit. Nějak se to začíná jako rozjíždět ta knížka. Já jsem vůbec ani nečekala, že se dostanou jakoby k nějakým tématům až takhle, protože opravdu teď jsem ve fázi, kdy opravdu musím ten příběh nějak rozvinout, vyvíjet ho a někdy je to jako těžký, no, jako se to, ale daří se to fakt jako dobře. Na začátku, když píšu, tak to mám taky jako víc rozmyšlený a teďko už jako trošku jedu freestyle, jo, se přiznám, že už jsem jako překlenula nějaký takový jakoby první dějství pomyslený. Já spíš asi tu knihu ani nechci dělit na první a druhý dějství. Původně jsem chtěla rozdělit na 3 části, nakonec se mi to přestalo líbit, protože jsem si říkala, pojedu prostě kapitoly a pak uvidím. No a teď jsem zapomněla, co jsem chtěla říct, to je klasika. No a teď už jakoby jsem jako vypsala takový ty nejdůležitější postřehy, aby ta čtenářka navnímala jakoby dost důležitý detaily. A teď už jako jedu ten freestyle v tom, že ty detaily se tam začnou potvrzovat. Teď nevím, možná je to vůbec zbytečně složitý, už nebudu mlít, no prostě všechno tam bude nějakým způsobem opodstatněný, i když neříkám, že ta kniha bude úplně doslovná, ale začnu se odkrývat věci a čtenář se řekne, aha, já už chápu, proč tohle bylo na začátku, protože ono to má ještě tuhle historii. Takže to vlastně začne být hrozně jako těžký to udržet v té palici, takže se bojím, aby se zase nerozjela moc, takže se furt musím krotit, ale Ježíš, mi se tady lesknou ty brýle, tak to nevím, co z toho pak už. Ale jako teď teprve se dostávám do toho správného jako rauše, protože vlastně nevím úplně, co z toho vznikne. Včera jsem psala do rána, takže 1:30, ne, 1:58 bylo, když jsem šla spát, úplně vyřízená. Myslím, že jsem to trošku přetískala, ale dokončila jsem vlastně 7. kapitolu. Dostala jsem se na fakt jako zajímavý fakta a úplně jsem tím jako fascinována, co se mi podařilo jakoby vymyslet, zachytit, a pomalu tam začnu vlastně rozplétat další a další věci, takže jako dobrý. Akorát jsem se tam fakt jako dostala, jak jsem avizovala, s tou druhou světovou válkou, s těmi jakoby pracovními tábory, tak se mi tam podařilo dostat se do toho, ale až moc možná, a teď si úplně tam nejsem jistá nějakým historickým faktem, který se budu muset ověřovat. A plus jsem se tam pustila ještě na tenkej let s jednou takovou jakoby zdravotní diagnózou, která tam sehrá velice důležitou roli v případě matky té Julie. Takže jsem jako fakt teda si ukrojila slušný krajíc, ale říkám si, že nevím, jestli budu chtít dneska ještě psát, protože zítra je pondělí a i když jako pracuji teďko z domova, a zůstává doma i můj syn, protože má rýmu. Ale co chci říct, to asi vás možná nezajímá, že pracuji z domova, že o to víc mě to padám, ale láká jakoby psát, že si říká, no tak můžu vlastně stát o trošku díl, protože nemusím jít do té práce.
A tak teda můžu jako trošku řádit do noci a pak si říkám, ne, vyprdni se na to, jako nech si to zase chvilku uležet, protože opět jsem nestávala jako s dobrou náladou, jak jsem se tam fakt jako pustila do takových jakoby těžkých témat, tak jsem si říkala, oh my god, tak já nevím. Nechám to na sebe působit ještě. Takže osmá kapitola vím, o čem bude, tu mám jakoby mentálně předpřipravenou a taky to nebude jako nic, úplně nějaký met. Tam se budu vracet do doby před nějakými 25 lety, jako to znamená, že ty hlavní postavy byly nějakých 25. A no, hele, uvidím. Ale so far, so good. A ještě jsem přišla na takový vrtoch, který tahle kniha má, nebo já ten vrtoch mám vždycky při každém psání, že třeba nějak jako příliš možná často, a tím často, že to je třeba 3x, 4x v té knížce se zmíní jakoby jedno slovo, které si nějakým způsobem ne ani oblíbím, ale nějak se mi tam to. A už jsem se poměla, co to bylo v Princezně psycho, tam mi někdo vytknul, že to tahalo za uši. V Bumerangu jsem měla problém, že tam všichni syčeli, že třeba něco řekla a zasyčela. A že jsem tam často nějaká postava tam zasyčela, tak musel redaktor jakoby poupravit. A tady mám po několikátý, myslím, že po druhý nebo po třetí se mi objevilo slovo bambilion. Bambilion výčitek, bambilion výhružek. Takže na bambilion si musím dát sakra bacha, no? Tak jako tady tak čtu, tak je to tak. Co se mi líbí úplně teda nejvíc zatím, že se mi daří jakoby rozplejtat ten důvod toho nízkého ženského sebevědomí a po ty generace, jo, mezi těmi českými ženami a československými ženami. A tady jsem napsala jednu pasáž včera. Podvědomě jsem vždy cítila, že moje matka nebyla hloupá žena a že musela mít hromady snů. Bohužel si myslím, že nedovedla vyskočit z krabičky snění a některé z nich prostě uskutečnit, ať to stojí, co to stojí. Zvolila konzervatismus, úzkoprsost a některé své sny, které chtěla prožít, skrze mne a Lucii. Nevážila si sebe sama natolik, aby našla sílu být svá a ukázala vlastní identitu v těch pomyslných plavkách. Bála se odvázat. Místo toho na nás kladla nepřiměřené požadavky. Samozřejmě, že ruku v ruce s nízkým sebevědomím šel strach a úzkost. Strach z odmítnutí, strach někoho oslovit, strach z neúspěchu, strach říci svůj názor, strach projevit svůj nesouhlas, strach z vystoupení před lidmi, strach z kritiky. Bylo mi jasné, proč celý život trpím volně plynoucí úzkostí a mám za sebou tolik propoceného obličení. Zpětně mi dětství začalo připadat jako matematika. Přijímala jsem neustále nějaké vzorce a rovnice. Netrvalo dlouho a měla jsem to spočítané na dlouhé roky dopředu. Tohle je, myslím, hodně jakoby důležitá pasáž. Ono je, jako, jich tam samozřejmě bude víc, protože to je to nosní téma. Vlastně i přijít na to, proč ty ženský jsou nejenom k sobě zlí, ale že za to může to nízký sebevědomí, úroveň sebeúcty na nule. Takže to tam postupně tak jako dávkuju. Aby to nevyznělo jak nějaký článek z psychologické rubriky. Ty vole, já tam řeju polívku, já jsem debil. Ale pozrala je úvaze, jsem si řekla, že večer budu psát, ještě to dneska dám, protože vlastně ta zmiňovaná osmá kapitola je pro mě jasná a vím, jak ji chci koncipovat. Tudíž to nebude tak náročný vlastně pro nějakou strukturu toho děje. Mám tam už fakt jako nějaký věci předpřipravený, takže to asi odpálím. Sednu k tomu večer, dokončím to a pak si zase dám nějakou pauzu. No a teda jdu se trošku projít, protože jsem tenhle víkend toho proseděla fakt docela dost a tam to vždycky pomůže si dát záda dokupy a nějak si zlepšit náladu, užít si sluníčko. Myslím si, že to je důležité se to vždycky vyvážit a nebrat se moc vážně. Tak čau.